Kamil Papoušek a Vivano Blue, další z té české ekipy, která odstartuje a odstartovala v rámci pražské Grand Prix. Kamil na vlně úspěchu po dopoledním vítězství v jedné z rámcových soutěží. Vlna úspěchu se úplně nezopakovala v rámci Grand Prix. Bohužel je to tak, já si to úplně nedovedu vysvětlit, protože Vivano skákal celý víkend tady, nebo celý týden výborně, ve čtvrtek šel čistě, včera šel těžkou 150, myslím si, že to nebylo o moc lehčí než dnešní Grand Prix. Super se mi povedlo opracovat, nastupoval jsem do toho, že můžu někde udělat jednu lehkou, dvě chybky, ale nevím, nějak se asi špatně vyspal a už od startu se mu úplně nechtělo odstartovat, tak tím se to celý narušilo a pak už jsem moc tlačil a už vlastně ten parkour byl tím pádem úplně ztracený. Pojďme trošku blíž rozebrat právě ten úvodní karambol, že před startem vlastně, kdy Vivano se rozhodl, že půjde ven z kolbiště a nechal se chvilku přemlouvat. Nevím, nikdy mi to neudělal, je možný, že včera šel vlastně dva parkoury rozeskakování, že už toho na něj bylo tenhle týden hodně, i když já ten pocit jako nemám, ani na opracovišti se neměl, skákal fakt uvolněně, ani jednou se nedotkl, žádný karambol nebyl, skákal výborně, ale měl nějakou možná špatnou vzpomínku na včerejšek a možná to byl ten poslední skok, ta chyba v rozesakování, nevím, prostě dneska mu to nesedlo. Pojďme postupně po chybách 3, 5 a potom kombinace, jak 8 A, vstup do trojskoku, následně potom celá kombinace 11 AB, která je, řekněme, v těžké pozici v kolbišti, to trošku nečekaně. Pro mě absolutně v těžké, protože Ivano jde jak východu, tak ještě na levou stranu, takže tenhle obrat pro mě byl úplně těžký a za normálních okolností bych vzdal ten parkour už trošku dřív, ale chtěl jsem právě kvůli jeho poslušnosti ještě si tuhle kombinaci skočit a potom v ten parkour ukončit. Ty chyby 3, 5, 8 a? Trochu mě táhnul, tak jako víc, vůbec jsem se nedostal ke kloudnému ježdění, tak mě vlastně vezl proti tomu skoku, já jsem s tím nemohl nic moc dělat. Prostě to bylo od začátku narušený a už nebylo cesty zpátky, tam se nedalo s tím nic udělat. Nicméně celkové hodnocení působení tady v Praze. 4 náročné závodní dny za, řekněme, extrémního počasí. Určitě super, já jsem byl 4x na dekorování, jednou 7. místo z 9 startů tady, takže já jsem spokojený, já jsem měl vlastně splněno a Ivano je teprve 9letý kuň, takže jsme si tu Grand Prix šli tak jako vyzkoušet vlastně a osát získat nějaké zkušenosti a když se to nepovedlo, tak určitě zkušenost je to pro něj dobrá a na dalších závodech zase se to zúročí třeba. Díky a co děkuju.